Dámy a pánové, dobrý den. Já jsem Madrák a vítám vás u hry Lords of the Fallen. Je to dvojka, která navazuje na The Lords of the Fallen, kdy jako trestaný vězeň jsme se snažili zachránit lidstvo a sejmout Adira. Zde tedy v příběhu Adir byl vyhnán do jiné dimenze, vznikly sentinelové, aby hlídali jeho návrat. No a už se tak stalo. Adir i s jeho armádou nemrtvých démonů povstal a trousí tady zkázu. A proto přicházíme my, abychom ho srovnali. Takže se usaďte a jdeme na to. Forgive me, and steer this weapon of deliverance to a worthier servant than I. Je tu výběr klasy, takže si že se podíváme, co tu je. Takže temný Crusader, rytíř, co má, můžeme to nějak prohlídnout, jednoruční meč, štít, nějaký kopí asi. Válečný vlk. Má meč, sekeru. Partizán. Válečník. Ranger. Bloodborne. Bloodborne style. Zatím asi favorit. Stalker. Ne, to je asasín, to nechcem. Kněz. Kultista. Condemned bude taková ta univerzální klása pro všechny, že? Je to vězeň, jako vidničce. No, vezmete ho rangera, bude sranda. Ať to můžeme likvidovat z dálky. Sekiru, štít, luk. A nebo něco na sílu hrubou. A bude rychlý a Endurance, Vitality, Agility, no jasně, a Dark Crusader. Strength 12. A on má tu obou ručku, se mi nelíbí. Vezmeme Rangera. A klasika, v průběhu hry se to dá změnit. Lo, the latest receiver of his grace. Great potential dwells within you, doubtless, for you to be chosen thusly.
Byl jsem vyvolán. And so does Aureus wisdom guide my hand in the bestowment of this subsequent boon. Aurea vize ho k nám dovedla. Kde je Aureus? Your flesh has been made sacrosanct with the mark of the Dark Crusaders. Prove yourself worthy of this gift. Sit me in the bowels of the bridge. Byli vybráni, označkováni. Takže to máme najít na mostě někde. Teď jsem se probral a už mám jít na most. Adres Bloodborne, ale začíná tady Dark Souls 3. Ty roly rychlý, dlouhý, to se mi líbí, rozbit. To jde. Jo, běhám takhle, super. Tak. To jsou rychlé útoky a hodně takový jako do prostoru, bych řekl. No, takže bacha na díry. Dolů. Nebo doprava. Ten typek něco těží. Počkat. Ne, tady jsem přišel. Ty ho jsi ztracený v první lokalitě. Wow. Úplně na samém začátku. Něco? Ne. Jo, pěkný shiny. Krásně zlatý, to se mi líbí. Jasně, lokování. Vím, ne. Možná by to chtělo lampu. Au. Darebáci koušou. A ono to celkem bolí. Tak. Se vymyslel, jak se dělá backstep. Jo, a toto jsou... souly. Uvidíme, jak to pojmenovali tady. Jo, já vím, jak se sprintuje už. Dobrý. Co tu kutá? Nic. No, rozbíjeme překážky, super. Jo, křížkem. Ok, a hop. Dobrý, je, tady je item. Jasně, ty se nedostaneš akorát z druhé strany, chápu. Oni to zažere stamina, ten běh, uka. Hop, hezky. Jo. A když dám dvakrát kolečko. A něco poletí. Tak to bychom měli. Inventory. Super. Zajímá, co je toto. Heal over time, restore mana. 400 vigor, vigor jako to, vigor jako. Jako platidlo. Watch of a sort ammunition jako. Device just je ta z healing blood, takže tohle budou asi estusky, teď si můžeme teda
Jo, aha, jak se přehazuje zbraně? Double hand, jasný, obou ruč. Že, rýže. Jo, to je takhle, když to podržím, tak mi to... A, luk. R1, počkat, jak mířím? Nemám... Já si ho loknu. Jinak nemám zaměřovat. Tak to je boží. Range combat. Hej. Teď jsem na to přišel a oni mi to teď ukážou. No nejsou úžasní. Different, jako různá cena, jasně. Press to stay in range mode. R2 mířím. For catalyst, katalysty nemáme, takže a to je zase na komba, takže tak. Počkej, jo. Jo, to je mám zaměřovat. Super, a teď je. Jak se doplňuje u šípy. Ta lampa, tak kouknem, ale ahoj. Vidíme, že se to mění, že to je vidět jenom tady v té lampě, jak to je nějaký svět stínu, jinak je to mrtvola jako obvykle. Tady jsem něco nechal, super. Je i tam na vrchu. Jo. A gasolitu to si nevybrali luk. Šípy. Dřevěný kříž nebo crossbow? No počkej, a kam teď? Že by tudy? Jo. Jo, a tady teďka mám použít tohle. To je hnusný chapadlo teda. Jo, a ty tady není brána. Tak to je mazec. Tak to bude tady ten dřevěný kříž. Umlátit. Attack combinations, create unique combos. Switch, jasně. A vytvořit unikátní playstyle. To si píše, vytvoříme. Jo, oni jsou tu dva. Ale jako, je to rychlý, to se mi líbí. No možná to za chubru nedá vidět, ale zatím to vypadá dobře jako. Healing. Sanguinarix je můj primární healující nástroj, oživovací. Pokud se mnou, tak se automaticky doplní, takže stusky. Jasně, to už taky víme. Super. Rise it. Transition to Umbral. Exit umrál a specific point. Jako u různých bodů je můžu ukončit, co? Jo, ono by se to... Jasně, ono by se to rozpadlo. Počkej. Jako to jsou nějaký...
jsou nějaký útoky, jako, aha. No nic, počkej, tak tady... A to je nějaká ruka? Hej! Úplně teď tomu jako úplně rozumím, co tam dělám. And rift by holding čtvereček. Aj no tak. Jako takhle já se do toho úplně přenesu. Tak. Ale teď to můžu opustit jenom v určitým bodě. Já to můžu přitahovat jako, no? Takže tak nejdřív mě zajímá, co ty tady. Vytáhnout lampu a R2. Že tady jsou označeny jako takhle překážky, to je hezký. Tak, asi dolů. Ještě vezmeme teda. Se trochu oživím, že tam jsem zase stál ráno. Solo flying. To je jakože mimotělní animáci, jakože jsou mimo své tělo. Zvednu lampu. Jako já je vytáhnu z těla a dám jim pořádnou jebu. Jo. Takže. Zvedneš lampu. Uděláš hokus pokus. A teď mu nám... Fakt. Otázkou, jaký to bude mít jako přepočty. A tak určitě to bude asi k něčemu. Ono by to asi nebylo úplně jako jen tak. Takže to znám. Zvednu lampu. Zaměřím ho. A udělám ho kus pokus. Yeah. Dobrý. Soufly. Potřebovali soufly church. Aha. Jo, ale tam jenom jeden. A teď ho mám prázdný. Zvednout lampu a udělat rychlej hokus pokus, aby jsme dobili ty charge, jo? Aha. Tudy ne. Já si nevěřím, to je asi pro magiče, že bych tady měli víc. Jo, jakože já mám plný život, doplněný. A můžu si ho dobíjet rozdávání poškození. Ale když dostanu ránu, tak o něho instantně přijdu, ať je jakkoliv velký. Pojď sem. Aha. A tady si to můžu dobít, jo? A já potřebuji víc jak jeden, jako jo? Jo. Aha, na to tam byly ty čtyři. Taková rychlá střelba, ty jo. No. Na tým způsobem by to chtělo zapracovat. Obouruční sekera je super, chtělo by to ale nějakou delší. Tak, musíme vzít teďka lampu a udělat hokus pokus. Pick up Saintly. Quintessence, jo, super. Nějaká esence svatýho. Jo, takže furt nám nabito. 3.
Furt nemám nabit, nebo už je to nabitý, to mělo svítit modře, ne? Tam psali. Jo. Flange attack. Zaměřen. No, tak tady ty pěkně rozkopávám, jako to jo. Prvním úderem pěkně rozhodit. Otázka, jestli je někdo silný, no. Počkej, a co štít? Ne, takže jako štíty nemají pery. A tady se dobijem. Teď je dobitej, takže fakt potřebuji ještě 4, aby zdobil jeden. Dobrý, no silnej, to jde. Umbral Maze Press increasing now to its inhabitation. Čím díl se v astrálním světě, v tom Umbralu, tak tím jsou nebezpečnější stvoření, co po mně jdou, takže už máme tady... No počkej, a... Aha. Dobře, a... Ale já ho můžu opustit jenom v určité chvíli, říkali. Takže se z něho jako vždycky nějak potřebuji dostat. Hej, to je hodně rychlý. Jako já jsem chvíli tam. Climb up. Zajímavá páteř. Wings vždycky umral. Ústup. Počkat. A fuga. Jo, a tím si otevřu tu bránu tady dole, aha. No, tak to budou pucliky, no to bude boží. Jo, a tady... Jseš tu sám? Tak, a tady vlastně... se dostanu ven. No, vítej zpátky v realitě. Máme 2000 virga. Press L1. Takovou kopačku a dostal, tak. A máme tu dveře. Já už mám jako estusky rovnou mi je dali, super. Zaber. To je název Abandoned Red Cops. Že by... Vestige Place... Lamp Bearers Fell. Takže tam, kde padli moji předchůdci, nositelé lampy. Tam je bonfire. Tak, počkat, a teď jako musím dát ještě rest. Se přečte znovu, super, a teď mám zase, je mám moje plný šípy. To je super. Tacticus. Tacitus. Journal, jo, super. Ne? Ne? Ne, tak teď vůbec nemám páru, co tam bylo. Block by holding R1. Musím? Nemůžeme prostě urolovat a pak ho umlátit? Aha. Jep. A teď to, když je červený. Jo, fatal hit, super. Ještě jednou. Z
Stávej, stávej. Tak, Estusku, jak do... to je cofr. A je tam? A je, někoho jsme nasrali. A já asi vím koho. Jo? Yeah. Lítající Kerberos a jeho pána. Naval mi lampu, nedám. A je první fatal boss fight. Já jsem si říkal, že to je nějak jednoduchý. Jak mě zahodil? Čím jako? Kam šel? Aha, vím, že on dělá takhle paprsky. Chápu. No, tak to bylo rychlý, ty vole. Proč jsem se zbudil? Jak to funguje? Jo, super. Ale lepneš jako na zem a ti můžu rozbít hubu? Ty jdeš na zem. Super. Hej? A to je konec. Co se to děje? Jo, teď jsem vzhůru, takže vlastně to bude vypadat tak. Já tady si běhnu dolů. If you perish umbral, are you? Jo, tady jsou ležící pozůstatky. Jo, on to někdo může místo mě zebrat a já potom jeho musím sejmout. A když umřu, tak zmizí. Co nového by tam nebylo. Tak já si to vezmu. A toto je teda zbytečně dlouhý. Ztráty a nálezy. No a tím pádem... Já jsem nevypnul tu cutscénu. Pokračujeme dál krasojízdě, no. Takže jsme zjistili, že teda... Takže když mají ten modrý life bar, tak mají parazita. A my nejdřív musíme najít parazita, zničit ho a pak je můžem rubat, jako chápu to dobře. No, co je tady? Tady je item. A nic víc, no? Flight skin, nějaká kůže. Pražené ani tetování. Tak jo, modrý life bar. Teď se mi vysál parazita. A teď tě zbiju. Jo, něco ti může blokovat cestu. Ale je to jenom... A něco to je v umrání říši, takže musím použít tohle. Tohle loknu. Ne, musím blíž. No, však lokuju. Jo, já se musím do ní dostat, takže zase. Lampu. Hook. Teď... To je blbec. Tak znovu, ale tady si vezmeme. Zbytky. Lampa.
do říše snů. Loknu lampu a dám R2. Ha, hokus pokus. Tak, loknu lampa R2. Super. A vítejme na sabatu. Sudem povídám, bacha, nesou půjde ohně. Doufal jsem, že jsou tady ostatní. Myslíš, že lampa je, kterou použiješ jen pro sebe? Zapamatuj si má slova. Používej. War to Vestige Multiplayer. Beacon Friend a Company. Slaughter. Jo, takže multiplayer je tady prostě invade, kooperace s kámošem a kooperace jen tak. Aha. Traumatic Axiom Cam Umbrella Rounds s týma. Jo, takže tady uvidíme stíny minulosti, jo? Takže on to Sigma, vyber lampu a L2 R2. Do krypty. Ustupte. Pomožte nám. To je umbral scouring plus 2. Krát 2. A teď jsou v reálném světě, ne? A je čarodějnice. Vado. A to je nevelký. A tak nenápadně, potichu. Řiz ho. A hned fatal, jo. Tak nás jste se rozešli, co? Proletí to dřevem? Proletí to dřevem, ty ludro. Ale je dobrý, jak je to na tu dálky ty útoky, že přeskakuju, že vlastně mi neutíkají tak rychle. A ne, nejsem v realitě, já nepoznám jako rozdíl mezi realitou a snovou říši, no, říši stínu tady, no. A rychle pryč. Už do po mně velcí říši, tak rychle pryč. A rozsekat. Nic nebude, babo. A to máš, tak. To by bylo. Má cenu nosit ten štít vůbec? Tady jich je, no hurá do nich. Aha. Sekat. Jo, ty roly kolem nich jsou rychlí. Ale to já úplně nemám rád, když někdo mydlí ze zadu. Když někoho mlátím ze zadu já? To je potěšení, ale mně ne. A? To je další. Je vole na vrchu. Hop. Ty feno. Jo, to oživování jako fajnově rychlý, to se mi líbí. Hop.
Už si jdu pro tebe, neboj se. A je ve stav někdo bude, ne? Tady item, super. Počkat. Proč bych za ní chodil? Jen neschovávej se za tím stromkem tam. Jeden, dva. Hej, tam je další. Kde seš? A ona má parazita. To poznám. Takže lampu. Tak to jsme si nedomluvili. A nemáme stusky. Upřímně dostávám solidně na držku. Dají se rozbít dveře, ne? Tak, jsem vyřídil tam tu na vrchu. Tak asi se podíváme tudy, tudy nemůžem. Ani s lampou, ani... Ani s lampou. Včera tady visel ten item, ne, ve vzduchu někde jsem viděl, jo, tady. Pilgrim, Skirt a Garb, jo, to je oblečení asi. Tak a buď můžeme sem, tady za tím velkým typkem. No nic. Proč je červený? Jo tak, ne. No a furt nechápu, my máme jako druhou šanci vždycky, jo? Že já když umřu, tak mě to oživí ještě s jedním lifebarem, jako. Dobře. A. Dobře si jde, že jsou zase v říši stínů. Jsou, no. To já jsem z toho zmatený zatím. Prostá čarodějnice, kde je? Tady. A teď já jsem tam vylezl z toho světa, jakože by mě tam poslal ten enemák. Ale no, tudy můžu ven, super. Jo, tady byli ti choboti. Pěkný strom, ty. Počkej tak. Tady je žebřík. Ale ještě... No, však tady je vylezu ven.
Vítej v realitě. Tohle hledám. To je byla ta čarodějnice, ne? Číslo jedna? Ne. Tak, a teď tady můžu sem. Jo. I ten z té ludry. To je na manu, ale já manu nepoužívám. Nevadí, začneš. No a jediná zbývající cesta je tudy. No, zatím jsem se... Jo, jde to se sečnout. To bylo ochlup. Dřevěné kříže, a ty jsou mi pak ničemu. No, estusky nemám, že? Ty jsem vyflákal, aha. Dáme aspoň teda... ten kámen. No, a nic. Kouknem navrch, co tu je, no. A on je nějaký veliký. Jo, počkej, chci vyzkoušet toto. Jo, to mi dobije luk, super. Že my můžeme vyplýtvat postčere silným útokem, když to jako zezadu, když to bude ambush. Can be charge heavy attack, kick a parry. Jo, a jedničkou fatal, tak chápu. No, tak to jsem ho teda tím lukem vyprovokoval úplně zbytečně. Unripe berries. You bonfire. Vestige Marka Sekiry. Hej. Jedna, dva. To vše? A on byl rychlejší, to je. A ta rychlost je jako hustý, no. Takže prsten majitele dolů. Zajímavý ten. No ještě se teda... Děláme level nebo ne? Jo tak. Já musím dát rest. Ten systém jsem nikdy měl rád, že musíš jít bonfireu a ještě dát rest. No a je to super, že tam přijdeš, hodíš si jako ten respawn bot, ale takhle když prostě... Aha. Takže nefungují. Takhle, že prostě musíš přijít, ještě to potvrdit, tak to je takový jako když... Není to věc.
zrovna bonfiry, ke které jdeš jako za tu hru jednou. Když k ní jdeš prostě 300krát za tu hru, tak tě to prostě potom začne otravovat, no, není to úplně superový. A tak uvidíme, no. A ono, zase je dobrý, že nevždycky se ti animáci jako objeví, no. Lampu. Lampa? Počkej, to vlastně dlouho nevydrží, že? Takže já musím tak. Hopa. A tady to putování tou temnou říši, to se mně líbí. Za mnou někdo, jdou. Tu jo, vás je. Hele, do fronty. A netlačit se. Pojďte. Nevíš, kde jsou, co? Já taky ne, občas. Tak, zpátky do reality. A hádám, že teď tady ani není žebřík. No jasně. Small Deranium fragment. Aha. Jo, kopni do toho. Jo, tak tady ty animace mám rád. A v Neo to bylo hezky, vždycky přišel k tomu, že říkám, kopel na ně, jo. Kopel do bedny, hop. Teď já. To je hovado. Mě to živilo. Já už myslel, že jako do bonfireu, a ne. No tady to si budu muset zvyknout. Jep. Jakože takhle nás to totiž vrátí do té temné říše. Hej, jak? Jakože jo, my sice umřem. Takhle se to stalo, aha. Že tady někde z něho byla cesta ven, ne? Jsem vylezl na vrch přece. Tady odsud, po žebříku, a hned tady byla... To je jedno. Jdem dál. To je překážka. Žebřík. Ale to už jsem jako fakt to vypínal, že ty jo, se v bonfireu, než tam doběhnu. A ne? No, takže ty říš, já tady tudy, a sakra. Tady asi nefunguje nějaký lození, co? To je žebřík na to, aha. A začíná se mi líbit ta atmosféra. Tak v Bloodborne už někdo pláče, někdo to. Někdo křičí. Tam byl Bloodborne uchvatnej, no. Tam jako ta atmosféra měla prostě svoje kouzlo.
Ty nejsi nemák? Mě nebojovat? You carry the lamp long enough and you'll see history repeat. Over and over. Už nosíš lampu dost dlouho a uvidíš, že historii se opakovat znova a znova. Tak, interact. A já mám bonfire, říši stínu. Ještě něco mi povíš, šefe? I've given you more humble guidance from now on. Find your own way. I've given you more from now on. Dal jsem ti víc nápovědy, než dali do mě. Takže si běž po svojí cestě a neser se do mojí. Dobře. Svatý Oriusi. By your radiance grant me the strength to continue to endure these dark days. Můžu pokračovat v těchto temných dnech. For my wayward brothers and sisters. Pro moje bratry a sestry. So we may walk it together and to strike down all those who would see our will defied. Even as our suffering continued, I honored my pledge of patience to the exactor. And yet you now appear before me, a stranger, bearing what was not yours to receive. A betrayal made flesh, and one I cannot brook. Yeah.
Že by první boss fight za náma, dámy a pánové. A se mi zase nelíbí. Se mi tu zase nelíbí. Je třikrát větší jak já, pětkrát. A z toho se fakt formuje člověk, ty vole. No to si děláte prdel. Brothers and sisters, you honor us and all who came before you with your sacrifices. While I wish they were unnecessary, my wishes will not ease your suffering, but I pray my sorcery does. Takhle to bude fungovat na boss fighte. Takže tady máme kytičky, takže lampu, trojúhelník. A vyroste nám bonfire. Tak to je super. Potřebujeme životy. Spoustu životů. Kolik nám to zvedne? 60 beru. A to se počítá jako rest. Ne. Dámy a pánové. Z prvního pohledu bojový systém super. Je tady hodně nových mechanik, co zvědaví, co to bude dál. A upřímně to vůbec nepřipomíná ten první díl. Možná tím příběhem i tím okolím, ale úplně z toho gameplaye boje a tak uvidíme, co bude dál, ale zatím mi to přijde jako úplně jiná hra. Takže já děkuju, že to sledujete. Budu rád za každý koment, like a u dalšího dílu. Nazdár!